Ahoj, já jsem Steak, vítám vás u novýho díla Shakea a Fidgeta Borci. Dneska se na to jdeme rovnou vrhnout, každopádně jenom chci říct, že tady mám otevřený dveře tentokrát, čudlo si tady pěkně leží a blbne na zemi, takže asi tak, jenom kdybyste slyšeli bordel, tak je to nejspíš čudlina. Podívej se na souboj cechů, mrknem na to, já to přeskočím na sebe, tak pěkně. 294, víceméně pokračujeme chvilku po tom, kde jsme minule skončili. To bylo rychlý. Každopádně nejsem už ve svém cechu, jsem v jiném cechu, protože jak jste si určitě všimli, tak ten cech, kde jsem byl tak už tak jako mrtvej. Už to bylo špatný, více jak půlka hráčů, nebo půlka hráčů odešla, druhá půlka byla neaktivní. Takže jsem teďka v cechu, který je na 14. pozici, takže ve 14. nejlepším cechu a myslím, že to je nejlepší český cech na... Možná tady to je ještě český cech, nevím. Jo, ještě tady to je český cech. Tak na jednom z nejlepších cechů na tomhle celém světě. Mají naplno instruktory poklad, což je super, síní rytířů na takový úrovni, že by mohli padat už černý drahokamy. Ještě nevím, kolikátka padla. 404, tak to tady určitě půjde někde vyměnit, že? Ale já si to radši ještě tady nechám. A možná to vyměňuje potom. Borci, za chvilku 295, jdeme se mrknout na mazlíčko se. Rovnou si je tady vykrmíme. Tak, kde seš? Stovka, už je stovka. Vy jste mi řekli rudolišku a osinečku. Čtvrtek ve dne ještě není a tak asi jako rudolišku, že? Nebo, nevím. Uvidíme jednu z nich. Říkali jste, že obě dvě jsou silný, takže je to asi jedno, jestli rudolišku nebo osinečku. Každopádně tady oheň 206, dáme zemi, to by se měli porazit. Ne, tak si myslel, že jo. Vodu na pána, kde jsme? Tady 32, to je v pohodě. 245 oheň, tak dáme 257 světlo, taky na pohodu. 247 oheň, tak zkusíme oheň proti ohni. No, to bylo otěsno. A tady to je taky otěsno. No, nevadí, aspoň dva. OK, přemýšlím, jestli zemi tady máme na stovku, takže bychom mohli zkusit stromochod. No, tak to bychom mohli ale porazit. To je kritik versus kritik? Co to je? To jsem nezažil. Zase kritik. A já jsem nedal. A teď jsem dal pro změnu. O, je to tam. Je to tam. Takže tady. Velikonocí. To jsem chtěl vidět. To jsem chtěl. Úplně Velikonoce jsem chtěl prostě. Karabolu, ten asi. A ještě jedno jen tak jako pro sichr, abych měl jistotu. Ne, ten nepůjde. Jinak všechny myslím, že už mám vyzkoušený. Takže zemi aspoň takhle, i když Velikonoce jsou za hodně dlouho. Každopádně podíváme se na doktora Abavuvu. Roztočíme ho a zjistíme, jak jsme na tom. Tak, pecka, to jsem vždycky chtěl tohle. Tak, rozeberem. 6000, nemůžu ještě, no vůbec nemůžu na šanci. Počkej, mám v čarobchodu všechno? Mám. Ale teď jsem tady něco zahlíd, tohle jsem zahlíd, to jsem chtěl. Tak, super. Zbrojírna, to mě asi netankuje teďka, teď mám novou zbraň. Ani nevím, jak jsme minule zkoušeli útok, ale myslím, že zkoušeli, že? Tak, trošku vylepšíme. Chtělo by to pořádně. OK, tyhle ty věci máme. Postava, jak si vedu? No, hele, za chvilku další level. Uděláme to jednoduše. Počkej. Tady. Nebude to stačit, že? No vůbec. Ještě potřebuju 20 milionů. Ale to získám jednoduše tady. Protože tam je 130, tak to mi dá 37 milionů, tak jsem další level. 295. 300 dneska to by bylo hardcore, ale příště to můžeme zkusit. Tak, já si tady dodělám tohle. Klasika. Tak, další. Porazíme. Supra. Ne, tak dva jsem nedal, jo. Dva ze čtyř. To se mi většinou stalo fakt jenom do let's playe, nevím proč to tak je. Ale když třeba netočím a normálně to hraju, tak vždycky, prostě všechny. Ale když je to let's play, tak to prostě nejde. Nevím čím to je, asi chyba v Matrixu. Tak. No, aha, tak to byl fofr. Každopádně všechno na desítce, takže myslím, že mám i nějaký nový věci tady. Ani nevím, kde to tady je. Psali jste mi ohledně toho šedíře, že to je fakt random, že na to žádný algoritmus není.
Takže tak. No, říkám, Čudlo už teď začíná kousat věci. Tak. Co jsem to... Hele, dosáhnu 300, to bude za chvilku. Mhm. Tak jo, kde to bylo? Kde to bylo? Dosáhnu... Ne. Nevím, to je jedno, to nebudeme teďka řešit. Tady budovy na 10, teď mě čeká tohle, budovy na 15. Pak tady získá 25 milionů duší, to bude asi na hodně dlouho. To bude na dlouho. Tak jo. Podzemí 36. A já ho zkusím teď už. Myslíte, že ho dám? Když dám kritik, tak bych ho mohl dát, co? Ale nějak se mi ten kritik dávat 10 milionů kritik. O 11 milionů taky. Pojď. Ty vole, tomu zbylo 1%, ne? No to víš, že mu zbylo 1%. To si dělat. No tak zítra ho zničím, no. Jsem jako myslel, že to bude do videa. Že to bude cool. Jak to mám tady? 600-650. No, to chce epic. To chce spláchnout nějaký epic. Pak to půjde. Tak třeba nějaký ještě najdem. Jak to tady je? Už ani nevím, jestli jsem útočil s tím novým equipem nebo ne. Myslím si, že jsem to zkoušel, že? 3 miliony, ona padne. Počkej. Co jsem to chtěl? Tohle a tady jsem chtěl vylepšit level, že? Tak, maximum. Tady ještě o jednu. Tady ještě o jednu. A teď jsem to chtěl. Je tam a ty vole, dobře. Dobře, i když myslím, že mám lepší. Mám o dost lepší. Taky není k zahození na 300 ty. Co má na sobě ten můj? 326 versus 368. Ale má tam drahokam. Kolik bude stát ten drahokam výmout? To je tady. 10 hub, no tak jako 10 hub to zvládnu. Aha, počkej. Jasně, tak ještě jinak. Vylepšit. A ještě vylepšíme jednou. Teď si to vrátím zpátky, ať mu ho dám vylepšený. Tady, no a samozřejmě, že jako teoreticky pořád nemám žádný equip, který bych mohl dát a spláchnout, že? Takže příští equip, tyjo, tahle padne, tyjo, tam měla 2 miliony, 300 tisíc, je to, damn son, ale tak tohle mě netankuje, jako vypadá to hezky, je to naštěstí, a naštěstí to mě nezajímá, je to tam, spláchnem, tak jdeme spláchnout, borci. Yes, girl, pěkný boty, no pěkný boty, ale bez díry a musel bych, no ale ty jsou fakt jako pěkný, no. Gosh. No. Jako kolik mají teď, to je 409 s tím vylepšením. Může vylepšit. A teď už je to 413, tak jo, tak už je rozhodnuto. Díru. Tak, výmout. Počkej, jaký tam je? 440, no tak to výjmu. To je hodně dobrý drahokam, boom. Je to tam. Ještě můžu jednou vylepšit. Super čupr. 24, a ty tebe vyhodím takhle. Tak to se mi líbí, borci, že už jsme dali dalšího. Jak vypadá tenhle, ten už má 94 milionů životů, tak ten asi nepadne dneska. Ten asi, no tak ten ani prd. Ty, možná jsem si ho měl nechat na to, tam bych to 1% možná dal. No to je jedno. Vstoupíme do věže. Jak to vypadá se mnou? 20 míčů. 20, 40 milionů jsem ubral. Teďka zase. 13, Tak to naštve. A když mi hodně pomůžou a fakt mu to snížej vodost. Teď ty vole 5 milionů. To si děláš kozy. Na to, že... Zase naštěstí. Je sice krásný, že mi padlo 5 milionů goldů, ale žádný zkušenosti, který jsem fakt jako chtěl. No ale tak aspoň jako něco. Aspoň něco, borci. Co se jenom zkontroloval. Tohle už je spláchnutý, nebo není? Jak to je, tyjo? Je to spláchnutý, tak to můžu taky vyhodit. Ty hajzl papíry jsou fakt k ničemu. Ty mě štvou. Tak. Jo, počkej, zesta, jo. Já budu mít za chvilku hotový podlaží, jo.
Ne, tady to asi nedám už, co? Tohle bylo asi nadlouho. Nemyslím si. No, tak tady dávám maximálně 20 míčů, možná ani to ne. Tak to nechám bejt. Hele, 10 z 10 to je jenom tak jako na ukázku. Jenom se pokochat, ale už je pod půlkou. Tebe pojedu věčně, si myslím. Tebe fakt do té 300 nedám. Borci, než se pustíme do stínýho, kde nemám ještě nový, aha, já jsem se, že jo. Tak jenom pojedem ještě pevnost. Tady. Tak, nula, tak to fakt nechci. 87 tisíc na 4 vojáky. Jop, padlo to, ale bylo to nula zase. Chápu, že nechci nulu. Já nevěřím tomu, že když to hodím sem, nebo sem, tak mi to ten půl milion padne. Příští souboj. No jasně, ani prd. Fakt jsem čekal, že to... Aha, tak jo. Tak dobrý. Tak mám půl milionu. No to, že 100 tisíc, no tak... Aspoň něco, hele, tady 13 na jednoho. To si možná tak viděla. Kolik stojí jeden, tyjo? 3 a 1, no tak, dobrý. 65, 0, nechci 0, 108, 19, kašlu na to. Nechám to tak. Tak, ale jako nějaký děngy k tomu byly, takže to není úplně špatný. Za 7 hodin bude drahokam, ten bych mohl pak vylepšit a tohle pak půjdu na tohle vylepšit. OK. Doktora Bahu, tak ho roztočíme podruhý, když už jsem na to kliknul. Tak, jeď. Zkušenosti, kolik mi vůbec mám? Ani ne půlku. Tak, takže jdeme zkusit podzemko. Noční troll, tak to jsem na to zvědavý. No moc jste mu neubrali, hoši. Musím být lepší. Ty vole, to bych musel dát fakt jako kritik, no. Náhodou další level jsem neudělal, že? Ne, dobrý. Nebo spíš špatný, jo. Počkej, tak jinak, já se podívám, jestli máš všechno vylepšený. Ty nemáš vylepšenou zbraň? What the fuck, stejku? What's wrong with me? Tak. A teď ji teda vylepšíme. No, o 45, tak to je jako... To je o třídu. To je o třídu, borci. Tak počkej, tak já mu tam vrátím. A teď možná bychom mohli to zkusit, že bychom to porazili. Co vy na to? Co vy na to, pane Kreus? Tak. Jasně. Tyjo, teď bych mohl. Ty vole, hoši. No tak. Ty vole, kdyby mě nedal kritik, tak je mrtvej. Kdyby mě ho nedal, teďka je šance. 11 milionů, to i kdybych se měl posrat, tak to musím porazit. No tak. 180 a pojď, 397. Pěkná věc tomu padla. No pěkná. Já havo jednu, aha, tak jo, tak to jsem nevěděl. A jak je na tom ten můj? Ten můj camfour, co máš ty? Za rukavice. 344. No jo, ale zase jako utrácet 35 hub na vylepšení, to se mi nechce. 35 hub to ne. Kdyby měli díru, beru to hned, ale bez díry na to kašlu. Je to spláchnutý stejně už. Tak. 5 z 10, uvidíme, co tam bude. Panther, tyhle. O, tak to bylo pěkný. Viděli jste to, kolik mu ubral na inteligenci. 17, tak to by mohlo, má 11. Má 2, ty vole, má 2. To nebylo nic. Tam ta šance je. Tady ta šance je. Já se musím dostat na 8. Kolikátka to je? 5, aha. To bude trvat trošku díl. Ty vole, taková šance promarněná. To mě štve. A já myslím, že ho dáme. 15 milionů. 27. 2. 2 miliony. Ty vole. Prosím, to mi dá další level, ne? No tak jako to bych mohl už teď, kolik mě zbývá. 70, no tak 70 milionů to asi nedám. To ne, to nedám. Nebo možná jako když... Yes, girl. I am a next level, bitch. A padlo mi 398 na obratnost. Počkej, to jsem nechtěl. Tady jsem chtěl. Sem jsem chtěl.
364, ale zase jako dávat tam 35 hub, ale jako tohle už je docela velký rozdíl, no. Já nevím. Jako já mám dost hub, jo, ale zase mi... Hele, já se zatím tady nechám, ale asi ne. Vemte si, že tohle mám dvakrát vylepšený. No, asi... Kolik mám vůbec tý zbrojírně? 90. No tak počkej. Tak počkej, to uděláme trošku jinak. Tebe ne, nebudu to teda dělat. Ale... Kromě toho, že všem zlepšíme level, tak já bych je mohl teda ještě vylepšit, že? Když ono, většinou to tam je napsané, že to třeba jenom pro toho a pro toho, takže když to zkusím takhle vyndat, dokážu to dát na sebe? Průzkumník, nájemný vrah? Nedokážu. Tak nic, tak jsem myslel, že bych to mohl vylepšit. Nevylepším to. Vstoupíme do věže, tady jsem byl, co blbnu. Tak, 6 deseti, lidožrout. Příští souboj. Jako, aha, OK. Tak jo, tak to bylo velký. Tady je šance, ale no tak to je na dva útoky mě dá, ale já jo. What the fuck? Nice. Tak to se mi líbí. Zase na, a s dírou. Yes, girl. 395 a 400, aha. Tak to jsem čekal, že to bude větší hype. Tak tady je hodně dobrý prsten. Tak opět to nemá cenu utrácet houby. Ještě je 10 hub jenom, že? Že? 10 hub dám. OK. A teď ti to vrátím. Tak, supra. Tak, jak jsem na tom? O, já budu za chvilku další level, 297. Tyve, tak počkej, tak to dám. To je nějakých 25 milionů zkušeností, tak to mělo být hned. 25 milionů zkušeností. 23. Tak, 21 nebo 20. Tak tady. Já jindy, teďka už jezdím na goldy, jo, ale tak teď to dojedu na ty zkušenosti. Ať mám ten další level. A potom zase pojedu na goldy klasicky. 1 400, jasně. Já mám těch písků času hrozně moc, takže tady můžu utrácet jaký libo. A věřím, že až bude příští ten. Až bude příští epic event, tak jich seženu. To budu brát všechny. To si našetřím prachy, už to budu hlídat. A fakt pojedu všechny, no. Kolik ještě? Ještě 4 miliony. Tak to je hned. Tak počkej, tady napiju. Počkej, co mám za denní úkol? 5x roztoč doktora Bavu, tak na to se hnedka vrhnem. Jak to tady dodělám? Tak, ještě 2 míče. Tady mám 3 dokonce. Je to tam. 297. Mazlíčko se. 35 a vás nemůžu a tebe už taky ne, protože mám plno. Není něco pod tím? Není. Takže jsem chtěl zlepšit ještě o úroveň. Tak, 297. Super. Vrátíme se sem a jdeme na sedmičku. Tohle bude asi bída. Ten mě dá na dvě rány, ale ty vole, jo, on nemá moc životů. Tak teď bych to mohl, ale pojď. Ty vole, 800 tisíc. To je nic, 3 miliony, tohle i kdybych byl kreten, tak to musím dát. No ty vole, dobrý. Všechny atributy, 335 válečník a 200 milionů zkušeností. Like it. Tak přemýšlím, jestli tady už 8 z 10, jestli mi už padne další, nebo až potom. Uvidíme, co má můj válečník na hlavě. 331 na všechno, 335 na všechno, plus drahokam. Hele, dáme to tam i s drahokamem. Tenhle 452, to je nová věc, takže to vydrží dlouho. A tebe si nechám a pak tě rozstavím a výhodně prodám. Tak to jsem nečekal upřímně, že to půjde tak dobře, že půjde až na osmičku. Teda tady už to asi jako končí, jo, když je na tenhle týpek na dvě rány. Ale bylo to hezký. Věřím, že příště padne další klíč do příštího let's play a pojedem další 18 milionů. To je formalitka, no. Takže to ne, ale zkusíme tady. Tady bychom mohli,
No tady určitě teda jako, no ty vole, pojď. Úplně nahned. Tebe ty půjdeš taky, ty jsi jasnej, pokud mě nedáš kritik. Jo, je to tam. 14 milionů, ty půjdeš určitě taky, tři hladový medvědi, i když ty mají hodně životů, no. Ale, to bych jim musel dát pořádný kritik. Tak to nevím, hele. 15. Minus, je to tam. Další rudoliška, 9 milionů. 4 miliony. 19 milionů. 30, tak to je docela velký rozptyl, 2 miliony. 30 anebo 2. Tak já nevím, jako. 8. 7. 2. 28. Modrá smrt. El Clásico, tak pojď. No, modrá smrt, to jako není modrá smrt, ale nějaká chybička, no. Tak, 1,7, tak to je hodně těsný. 19, 16, tak liška půjde asi, je tam. 8 tisíc životů mi zbylo, tak to je hodně málo. OK, 5. Ty máš 28, ty bys mohl jít. Když je nebudeš dát kritikaly a já tobě jo, tak půjdeš. A jsi pěkně hnusnej. 700 tisíc mu zbylo. 9 milionů, je to tam, další mrtvej, počkej, já si tyhle věci musím dát pryč. Tak, na 310. podzemko, nebo podlaží, 10, mám tam něco napsaného, steak dosáhl úrovně, jasně. Tak, čudlo zase dělá bordel do ničeho. Co tam děláš, čudlo, co to hrabeš? Hrabe tady bordel. Tak, 15. 1,5 minus štěstí. Jak jinak? To nechám na rozstavení. Ty vole, na první pokus. Na první pokus taky. Ty vole, tak to jsem nějaký najetý, ale dneska. To jsem nečekal, že padne tolik podlaží. A podzemek obecně. A další. O, tak dobře. Ty už asi ne... Taky padnul. What the fuck? Tak to je hodně cool. Taky padnul. Ty vole. Tak pojď mi. To by si nechám na potom. 316. Ty bys... No, hele, u tebe to bude asi natěsno, si myslím. Tak už to nebude jako sranda asi, co? Taky padnul. Ja. Ty. 4,5. 15. Minus. Taky padnul. Já jsem další level. Ježíš Maria. Tak jo, tak zvýšíme. Tak 3 levely dneska, tak to jsem nečekal. Myslím, že 3, možná 4, já už nevím. 3 nebo 4. Stejkisko. Tady 200. Tak 3 levely, no. I to je cool. I 3 levely jsou dobrý. Zkusíme tady, jestli... Ty vole, pojď mi! Jen tak jsem to zkusila, padnul. Síla vydrž štěstí. Oh, tak to jsem nečekal. Všechny atributy si... Dobrý. Tebe rozstavím a prodám. Ty vole. Cool. Frikulín. Tak zkusíme devítku. Drak temnot. Drak temnot asi 6 milionů. Tak to bylo docela... Ty vole, to bylo těsný. Jako drak temnot... jako když mě nedá kritika, já mu dám šílený kritik, tak tam nějaká šance je, jo. A to by, no, a to bych mu fakt musel ty 10-milionový kryty a musel mu dát tak 3 za sebou. To asi nepadne už, jako. To už mám upřímně moc velký oči. Ani na tu osmičku jsem si nevěřil. Tohle je 9. 9 milionů. Ale padnu předtím. 4 míče, ty vole. Teď by mohl, když já dám kritiky, ale já nedám kritiky, tak by nemohl, že? Ty vole, to bylo. Tak to bylo hodně cool. To se mi, that's what I, 5 milionů, pojď. 18, pojď sem, kam jdeš, nemá šanci. 25, 41, nechám tě vystydnout. Tady, pojď potom. Teď zkusíme toto, 13 milionů, 25. 22. Podzemek bylo pro dnešek dost. Necháme na potom, jenom takhle jako samozřejmě o 7. Počkej. Gorily, jo. Jako o jeden útok, jo.
Fakt je tam šance, jo. A tady? 1,3. Tady je šance. Borci, neříkej mi, že porazím... Ty vole, já jsem dal Oberyna Martella. Oh, yes, yes, yes. A další level, 299. Hele, mi fakt... Jako bez prdele. Tam je šance, že fakt dneska dáme 300. Mám ho vyměnit. Mně se tohle hrozně líbí. Je to jenom o 5. Ale mám tam docela dobrý ten, no, drahokam. Ale zbrojírnu zatím nevylepším, možná si vylepším dva, ale jako to, uvidíme. Dáme tam tohle a vylepšíme se jednou, vylepšíme se po druhé, vylepšíme se po třetí, 37, 37 a tebe šoupnu. Borcovi tady, co máš? 370. 390, pojď. A tady ten drahokam si vezmu, ten se mi hodně líbí. Vím o drahokam za 10 a je můj. Kurňa hoši guten tag, ty vole. Já ho můžu ještě vylepšit. No počkej. No tak ty hoši. Tak to jsem fakt nečekal. Tohle upřímně, tak to v tom případě jako ještě teprv, dá se říct, začínáme. Protože zase zvednu level, že? Tak to je hustý. Jen tak ze srandy stoupíme do věže, 21, necháme bejt, takže jo, Východeros prostě padá, co tam máme, královna matka, Cersei. No tak Cersei to asi 9 milionů, 29, tam je velký rozpětí, 24, 32, hele, ale tady, ty vole, co to je? 300 milionů zkušeností. Mně chybí do 300. 22 milionů. Kolik útočíš? 490, 539. Pojď. No pojď. 420, 415. Ty vole. Hoši, tomu se říká, no jo, a tebe bych mohl ale šopnout sem. Kolik ti to zvýší? No to je ono. Jop. O, tak počkej, tebe hodím takhle, tebe nemůžu dneska rozstavit, takže tě rozstavím zítra, takže tě zítra nejspíš vylepším. A tebe zkusím vylepšit aspoň takhle, teda aby se neřeklo, aspoň dvakrát, třikrát to nepůjde, jde to třikrát, 75, 2,6 milionů, tohle vylepšení čtyřikrát dokonce. No, takže zatím seš třikrát, ale vylepšíme tě čtyřikrát. Kytara, vražedný nástroj. Hele, hoši. Já jsem pročistil 13. patro. To je hustý. To jsem nečekal. Tak ale já potřebuji další level, kámo. Sorry, jako. Tak počkej, tohle jsem nečekal. 16. 9. Je to tam. Kolik zbývá? 7 milionů. Tak to dám, i kdybych nechtěl. 7 milionů dám, i kdybych nechtěl. Je to tam. Jsem 300. Borci. Tak to jsem nečekal. Že 5 levelů dám dneska. Čekal jsem 2. Na 2 jsem si věřil. Ale na 5. Na 5 ne. Ty kráso. No tak to je cool. Co máme novýho? Dosáhl úrovně 300. Jsem si tady takhle hezky pro sebe přivlastnil. To se asi v cechu bude líbit. Hej. To jsem předběh teďka nějaký lidi. No tak to je cool. Tak já zbytek asi nechám na příště. Prostě na příští let's play. Takže jsme dali 300 level a spoustu věcí, což je cool. Tak já doufám, že se vám ten let's play líbil. Pokud tě budu moc rád, hodíte lajčisko. Tady se mrkněte na další videjka a mějte se hezky. Ahoj.